jaké to je vidět všechny ty slavné kladeňáky tady pohromadě, byť nebyli všichni? Tak ne, je pravda, že nebyli všichni, spousta hráčů, legend, kladenský legend. Neříkám, že neměli čas, ale buď jsou s nároďákem, nebo dělají manažeři, nebo jsou trenéři. Takže ne všichni mohli přijet, byla taková akce narychlo. Ale věřím, že za dva roky budeme slavit 100 let kladenského hokeje, takže si myslím, že to bude ještě daleko lepší akce, než byla tady ta, i když si myslím, že byla hodně povedená na takovou krátkou dobu jsme na to měli. Jaká byla ta obnovená spolupráce do konkrétně útoku Jager Plekanec Tlustý? Tak je vidět, že Tlustý chodí hodně trénovat, jo? Že mu to pořád jezdí a s Plekem se známe pořád. Dal jste gol, konkrétně je to bonus příjemný. Ne, to já samozřejmě neřeším a doufám, že se něco podobného povede v extralize. Co jste říkal, i obnovená spolupráce Blue Line by také nebyla kompletní. A nebyla kompletní, ale na druhou stranu, jako snažili jsme se udělat maximum, Prochy měl dneska komentování zápasu, reprezentačního zápasu, že nemohl dorazit. A je to velká škoda, protože Blue Line samozřejmě je hodně populární tady na Kladně a diváci si ji pamatují a jsou to všichni tři tady u nás legendy, takže škoda, že nemohli, ale věříme, že za dva roky se jim to povede a že znovu nastoupí společně. Do Patera Vejvoda například říkalo, že by klidně brali, kdyby se to hrálo jenom na dvě třetiny, že by jim to prospělo, vy jste asi takový problémy neměl. No, já myslím, že všichni měli problémy. Tak my osobně, já s Plekem, my jsme tady od 8, jo, takže my jsme měli trochu delší den na tom ledě, ale klobouk dolů před ostatníma, který třeba na ledě nestáli 10-15 let a zvládli to skvěle. Jo, a nebo Honza Neliba, který mu je 70 let a odjel to neskutečně, takže klobouk dolů před těma hráčema, který opravdu přišli na ten zápas. Kdy budete vyhrát další zápas, nejen exibiční? Nemám tušení, uvidíme. Buď příští, nebo další, nevím. A bude to každopádně v těch dresech, v těch retro dresech toho 3. ledna, když jsme viděli tady zlaté dresy? A tak ta akce je na 3. ledna, kdy bychom chtěli hrát extraligový zápas v dresech Poldinky, která je tady pořád populární. A uvidíme, pokud se nezraním, ale budu v té době dobré kondici, tak bych měl nastoupit. Budete platit nějaký zápisník za ten gól, který jste dal, takže by si platil se něco? Ne, to ne, to doufám, že ne. Jak dlouho jste neodnášel puky? No, jako dneska se nezbíral, ale bylo tam, myslím si, 3 nebo 4 hráči mladší než já, takže moc času se mi nestalo, ale já nemám s tím problém. Ale s Milanem Novým, že jo, tam si je sbíral. Tam jsem je vždycky sbíral, a já nemám problém. Já se rád vohnu. A co jsi šel dohodnout o druhý třetině do kabiny Poldy? Ne, tak hlavně jsem si chtěl, tak se spoustu klukama jsem hrál, nebo jsme chodili do školy, takže dlouho jsem je neviděl, třeba Tomáše Placatku, to jsem neviděl strašně moc dlouho, jo, byl to spolužák, takže to kamarádství během té hokejové kariéry i během té školy, to se nevytrácí. Jo? Nemusíte se vidět 20 let, ale pořád, když se potkáte, tak si máte co říct. Tomáši, zeptám se na začátek, jaký byl návrat na kladenský led? Fantastický zážitek. Pro mě asi vidět místo činu, vidět místo, kde jsem vyrůstal jako hokejista, kde jsem s klukama strávil spoustu času. Vidět je po tolika letech, to je zážitek. Takže když mi přišla pozvánka se zúčastnit, tak jsem neváhal ani sekundu. Po kolika letech jste stál na bruslích nebo hrál vyloženě hokej jako takovej? Ukončil jsem kariéru v roce 2005, takže od té doby jsem nehrál. Vlaďka Eichmannová mi volala nebo dala poslala zprávu při 14 dnech, tak jsem říkal, musím trochu potrénovat, takže jsem v posledních 14 dnech měl 5 tréninků, abych aspoň dneska mohl bruslit, aby publikum prostě mě nevypískal. Co je asi důležitý říct, přijel jste z Dánska, bylo to rozhodování tím ovlivněný, nebo pro vás to prostě bylo taková priorita, že jste si přehodil program a bez ohledu na to, že jste prostě jel ze zahraničí, tak jste chtěl přijet? Určitě, to bych vždycky udělal. Takováhle šance vrátit se zpátky do rodného města, na místo, kde jsme hrávali hokej jako kluci, potkat ty kluky, prostě ten respekt tomu sportu, k tomu klubu, k kamarádům, to neváhal jsem mě vteřinu a udělal bych to zase. Se potom svým návratu jsem na Kladno našel Zimák asi v trošku jiném stavu, než když jste ho naposledy opouštěl. Jak se vám líbí? Jo, Zimák je rekonstruovaný, kluci mají daleko lepší zázemí, než jsme měli, taky střecha je nová. Já přeju kladenským hokej jen to nejlepší. Přeju, aby se dařilo jak klubu, týmu, městu, aby prostě ten hokej ve městě žil, protože hokej ke Kladnu patří. A čím dnes žije Tomáš Placatka? Vy bydlíte v Odense v Dánsku a čím se živíte?
No, ukončil jsem kariéru, tak jsem začal pracovat pro jednu mediciální firmu. Musel jsem úplně změnit branži, takže se sportem to nemá nic společného. Pracoval jsem jako projektový manažer v medicinálním průmyslu a dneska dělám taky pro firmu, která pracuje se zdravotnickými datama. Přesto hokej asi zůstáváte věrný alespoň jako fanoušek. Sledujete třeba i na dálku český nároďák, potažmo Kladno, anebo třeba sledujete Aalborg a jiný týmy, za který jste hrál v Dánsku? No, abych se přiznal, abych upřímný, tak moc nesleduju. Samozřejmě Kladno trochu sleduju, protože pořád tam znám nějaký kluky. Jarda Jágr, Otavy, bude teďko trenér, vlastně spolu jsme hrávali, takže já jim přeju hodně štěstí. Jinak moc opravdu nesleduju. Narodili se mi tři dcery, takže jsem se trochu od toho hokej dostal, ale jak říkám, přišla nabídka zpátky, nebo přišla pozvánka na tenhle ten zápas a ani vteřinu jsem neváhal přijet a respektovat sport, respektovat město, kde jsme vyrůstali. Fantastická akce. Pepo, jaký byl návrat na kladenský led před divákama prostě v takovýhle atmosféře? My jsme si to všichni náramně užili, pro nás takovýhle věci jsou dárek, nebo nevím, jak bych to popsal, něco, co po té kariéře vlastně nás naplňuje nejvíc ze všeho, takže já si myslím, že pro všechny z nás to byl obrovský dárek. Asi jste to naznačil, že to není 100% o tom hokeji, to je pěkná přidaná hodnota, ale je to i o těch setkáních. Zrovna dneska se tady objevilo hodně hráčů, kteří třeba nakladně už nebydlej. Tak co třeba pro vás, s kým jste si pokecal, s kým jste se dlouho neviděl? Tak ono, v těch šatnách se mluví jako křížem krážem, tam mluví každý přes každýho a nejvíc se prosadí ten, co nejvíc křičí, takže zrovna ty lidi, kteří toho nejvíc dokázali, jsou velmi často mlčenliví, ty se ke slovu nedostanou, takže ta šatna žije, to je živý organismus a tam prostě se mluví jeden přes druhýho, takže ani se všema asi nepokecáš, takže jako tak. Ale Pepa Zajíc, kapitán v kabině, asi musí být hodně slyšet. To se musí zeptat někoho jiného, to já nevím, ale já jsem hrozně rád, že se fakt sešla skupina lidí, s kterými jsme hráli. Já když jsem začínal, tak ty trenéři byli na ledě. Lenca Sýkora s námi hrál, když vidíš Honzu na Libu. Když jsme se tam střetli, já jsem se bál, že jsem ho zranil, tak to je fakt jako úžasná záležitost. Tak je to skupina velkých lidí a velkých hráčů. Zajímavost taky na stadionu, na kterém většina z vás hokejově vyrostla, se toho za poslední dva roky hodně změnilo. Jak třeba vám osobně se líbí teďko stadion? No, tak důležitý je, že neprší na hlavu a je tu teplejší. Jako nám bylo hodně teplo, i když třeba nejsme úplně spocený, tak ale nohy nám nejezdily. Ten stadion vypadá velmi dobře, ten stadion má takovou specifickou duši. Vždycky ji měl, i když byl starý a teklo sem a v této fázi, když tady není zima, tak vdechnout sem ještě trošičku teplička nebo na ty sedačky nějaký polštářek a je to dokonalý skoro. Míro, úplně jednoduchá otázka na začátek. Jaký byl návrat na kladenský led? Tak pro mě rozhodně příjemný. Já jste nebyl dlouhou dobu. Byl jsem příjemně překvapený, jak se tady změnilo to zázemí, všecko, jak ta hala šla dopředu. A samozřejmě moc jsem se těšil, že si můžu zahrát tady s takovými jménama, jaký tady byly. Kde ty dneska hokejově působíš? Já vím, že ještě chytáš druhou ligu, že chytáš za Letňany. Působí v klubu ještě nějak jinak, krom toho, že chytáš? Tak jsem tam vedený jako asistent u 6. třídy, kde má vlastně svýho syna. A pomáhám tam vlastně s golmánkama, takže práce je tam dost a do toho vlastně ještě ta druhá liga za ty Letňany. A pokud se nepletu, tak dokonce dneska si jsem přijel z nějakého turnaje v Jihlavě, jestli to tak je? Tam jsem právě měl odjet a nakonec jsem to neodjel, takže ne, byl jsem včera jsme hráli s Letňanama v Chebu, tam jsme vyhráli, takže jsme přijeli večer domů a ráno jsem měl sem. Ty jsi možná z těch hráčů, který byli ve výběru Boldy, ještě jeden z těch, který to působení tady na Kladně na té nejvyšší úrovni mají nejčerstvější, je to ještě nějaký 4 roky zpátky, co jsi tady byl naposledy v první lize. Jak na to vzpomínáš, třeba na tu poslední sezonu tady na Kladně, ještě jako v tom profi hokeji? Tak já jsem na Kladno měl vždycky dobrý vzpomínky, já jsem začínal v mládeži, vyhrávali jsme tady vlastně s tou partou, s těma klukama kolem mě, vyhrávali jsme tituly juniorský, takže to bylo super, pak ten přechod do Háčka tady vlastně mi pomohl se odrazit vlastně k většímu hokeji a za to jsem vždycky vděčný k tomu Kladnu a budu. Jaký to bylo po letech slyšet fanoušky křičet Kopr? Tak vždycky je to příjemný, když slyšíte vyvolávat své jméno, protože už ta kariéra se blíží ke konci a už můžu být zkrátnou slyšet.